Jayam Vishnupad Paramahamsa Pradivajikacharya Varya Stopada Sata Shri Srimad Divine Grace Vaishana Ravindra Bhakti Vedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai Iskan Samstapakacharya Srila Prabhupada Ki Jai Jayam Vishnupad Paramahamsa Pradivajikacharya Varya Stotada Sata Shri Srimad Divine Grace Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada Ki Jai Nandikodi Vaishnavrinda Ki Jai Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai Prem Sikaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sari Gaur Bhakta Vrinda Ki Jai Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Radha Kund Shama Kund Giri Govardhan Ki Jai Shri Vrindavan Dham Ki Jai Shri Mayapur Navadvip Dham Ki Ganga Maya Jamuna Maya Ki Jai Bhakti Devi Tulsi Maharani Ki Jai Shri Shri Gaur Nityananda Prabhu Ki Jai Sankirtan Yogya Ki Jai Brihat Mridanga Book Distribution Ki Jai Gaur Premananda Samaveda Bhakta Vrinda Ki Jai All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Nayanam Namaskritam Ramshtavanarottamam Devim Sadasatim Vyasam Tato Jayam Vidaya Hedi Ramayane Shaiva Purane Bharate Tata Gavande Chamande Chahari Savatagiyate Mukam Karode Vachalam Rambhumam Gayate Girim Yat Kripa Tamaham Vande Shivu Nitaranam Paramanandu Madhavam Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Canto 3, Chapter 13, Text number 4. Čteme ze Šrímad Bhagavatamu 3. zpěvu 13. kapitoly šloku 4. Shutasya pumsam suchirashramasya Shutasya pumsam suchirashramasya Shutasya pumsam Shuchirashramasya Shutasya pumsam suchirashramasya Anjasa suribir iditorata Anjasa suribir iditorata Anjasa suribir iditorata Anjasa suribir iditorata Tad gunan ushravanam Mukunda Tat gunan ushravanam Mukunda Tad gunan ushravanam Mukunda Tat gunan ushravanam Mukunda Padara vindam hridayeshu yesham Padara vindam hridayeshu yesham Padara vindam hridayeshu yesham Padara vindam hridayeshu yesham. Others? Shrutasya pumsam suchirashramasya Shrutasya pumsam suchirashramasya Nanvajasa suribir iditortha Nanvajasa suribir iditortha Tat gunanushravanam mukunda Tat gunanushravanam Mukunda Padara vindam hridayeshu yesham Padara vindam hridayeshu yesham Shrutasya pumsam shuchirashramasya Shrutasya pumsam suchirashramasya Nanvanjasa suribir iditortha Nanvan
Vanjasa Suribirita Tat Gunano Shravanam Mukunda Tat Gunanu Shravanam Mukunda Padaravindam Hridayeshu Yesham Padaravindam Hridayeshu Yesham. Tasya Pumsam Suchirashramasya Nanvajasa Suribirita Tat Gunanu Shravanam Mukunda Padaravindam Hridayeshu Yesham. Šutasya. Těch, kteří se věnují naslouchání. Těch, kteří se věnují naslouchání. Pumsam. Takových lidí. Suchira. Po dlouhou dobu. Shramasya. S velkým úsilím. Nanu. Jistě. Anjasa. Důkladně. Suribihi. Čistými oddanými. Iditaha. Vysvětlené. Artaha. Údaje. Tat. Ty. Guna. Transcendentální vlastnosti. Anushravanam. Uvažující. Mukunda. Pán, který udílí vysvobození. Padaravindam. Lotosové nohy. Hridayeshu. V srdci. Yesham. Jejich. Translation: persons who hear from a spiritual master with great labor and for a long time must hear from the mouths of pure devotees about the character and activities of pure devotees. Pure devotees always think within their hearts of the lotus feet of the personality of Godhead, who awards his devotees liberation. Překlad. Ti, kteří s velkým úsilím po dlouhou dobu naslouchají duchovnímu mistrovi, musí slyšet z úst čistého oddaného o charakteru a činnostech čistých oddaných. Čistí oddaní ve svém srdci neustále myslí na lotosové nohy Pána, který udílí svým oddaným vysvobození. Transcendental students are those who undergo great penance in being trained by hearing the Vedas from a bona fide spiritual master. Transcendentální studenti jsou ti, kteří podstupují velké odříkání, aby se naučili naslouchat Védám od pravého duchovního mistra. Not only must they hear about the activities of the Lord, but they must also hear about the transcendental qualities of the devotees who are constantly thinking of the lotus feet of the Lord within their hearts. Musí naslouchat nejen o činnostech Pána, ale také o transcendentálních vlastnostech oddaných, kteří v srdci neustále myslí na lotosové nohy Pána. A pure devotee of the Lord cannot be separated from the lotus feet of the Lord for even a moment. Čistý oddaný Pána nemůže být odloučen od jeho lotosových nohou ani na okamžik. Undoubtedly, the Lord is always within the hearts of all living creatures, but they hardly know about it because they are deluded by the illusory material energy. Pán je nepochybně v srdci každého, ale živé bytosti o tom většinou nevědí, neboť jsou oklamány iluzorní hmotnou energií. The devotees, however, realize the presence of the Lord, and therefore they can always see the lotus feet of the Lord within their hearts. Oddaní ovšem realizují přítomnost Pána a proto neustále vidí jeho lotosové nohy ve svém srdci. Such pure devotees of the Lord are as glorious as the Lord. Tito čistí oddaní jsou stejně slavní jako on.
they are in fact recommended by the Lord as more worshipable than he himself. A Pán dokonce doporučuje, aby byli uctíváni více než on sám. Worship of the devotee is more potent than worship of the Lord. Uctívání oddaného je mocnější než uctívání samotného Pána. It is therefore the duty of the transcendental students to hear pure devotees as explained by similar devotees of the Lord. Je proto povinností transcendentálních studentů naslouchat o čistých oddaných od čistých oddaných Pána. Because one cannot explain about the Lord or his devotee unless one happens to be a pure devotee himself. Neboť nikdo nemůže Pána a jeho oddané přiblížit, dokud není sám takovým oddaným. Guragraganya gana gocha goloruharam Gauranga guratama gopyara kolpa briksham Gopala gada ratidam Yati singha gora govinda deshi kavaram Satatam namami Panchakopa darubhishcha Kripa sindhu vyaevacha Patitanam pavanebhyo Vaishnavebhyo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So this verse is being spoken that it's how important it is to hear about the activities of the devotees. Takže tento verš nám říká o důležitosti naslouchání o oddaných. New devotees don't always put so much stress on that. Noví oddaní tomu nepřikládají velkou důležitost většinou. The 11th canto of the Bhagavatam describes 11. zpěv Šrímad Bhagavatamu popisuje Archayam eva hadaye pujamya shadayate. For new devotees, they have faith in worshiping the Lord. Noví oddaní mají víru v uctívání božstev. Because they don't understand the essence of things. Protože nerozumí podstatě věcí. They identify a religious movement or practice by externals. A oni identifikují jako to duchovní hnutí jeho vnějšími rysy. What is a Jew? Those are the guys with the little hat on their head. Kdo jsou to Židé? Ty mají tu čepičku na hlavě. What is a Catholic? Those are the guys that have the little collar. Katolíci jsou ty, co mají ten bílej. What is a Hare Krishna devotee? Those are the crazy people who jump up and down in the street and they wear sheets. Hare Krishna, to jsou ty blázni, co skáčou po ulicích v prostěradlech. For such people who naturally want to be accepted in the religious group that they're entering, they tend to go in the direction looking for more rules. A pro osoby, které chtějí být přijaty nějakou náboženskou skupinou, tak oni většinou mají tu tendenci vyhledávat co nejvíce pravidel. Srila Prabhupada gave certain rules, but that's just for neophytes. I want more rules. Srila Prabhupada dal spoustu pravidel, ale jenom pár pravidel, ale to je pro začátečníky, já chci víc. But sadly, sometimes such persons, they miss the essence of the movement. Ale smutné je to, že často takové osoby jim uteče ta podstata toho hnutí. In a lecture Srila Prabhupada gave in Los Angeles in 1968, he said, Srila Prabhupada ve své lekci v 68. v Los Angeles řekl, our movement is devotees. Naším hnutím jsou oddaní. Just as we love the Lord, we should also learn to love the devotees. Stejně jako milujeme Pána, tak bychom se měli naučit milovat oddané. In the Adi Purana, Krishna emphatically tells Arjuna,
V Adi Puráně jasně Kršna říká Arjunovi. Ye me bhakta jana parta, na me bhaktas tate janaha. He says, you know, Krishna, those people, he says, Arjuna, you know those people who are running around with those t-shirts that say, I love Krishna? He said, I have no idea who those guys are. On říká Arjunovi, znáš ty lidi, co běhají okolo s tričkama, kde mají napsáno, já miluju Kršnu. Ty vůbec neznám. Krishna said, they're not my devotees. Oni nejsou moji oddaní. Mad bhaktanam chaye bhaktas, te me bhakta tamo mataha. That person is a devotee of my devotee. Krishna says, that's my real devotee. Ale Kršna říká, ten oddaný, který je oddaný mého oddaného, to je můj oddaný. It's difficult for new people to respect devotees. A pro nové lidi je těžké ctít oddané. Sometimes it's difficult for older devotees to respect devotees. Někdy je to i pro starší oddané těžké. My good friend was Rupa Prabhu. You may know of him, Prabhupada's disciple who loved the cows. Mým přítelem byl Rupa Prabhu, možná ho znáte, on se staral ve Vrindávanu o kravičky, Prabhupádu žák. And when I would go to Vrindavan, I would always spend time with him. A když jsem jezdil do Vrindávanu, tak jsem vždycky s ním trávil čas. And once he told me, he said, I know Shastra says that we should respect the devotees. A on říkal, já vím, že šástra říká, že máme ctít oddané. But it's a little difficult. Ale je to trošku těžký. Because sometimes devotees, they don't behave so well. Protože občas oddaní se nechovají úplně správně. He said, but cows are simple. Ale on říkal, ale s krávama je to jednoduchý. They're straightforward, they're not duplicitous. Oni nejsou dvojaký. He said, so I like to worship the cows. Tak on říkal, já rád uctívám krávy. And I've thought a lot about his comments over the years. A já jsem během těch let přemýšlel o tomto komentu. And I appreciate him very much. He's such a saintly devotee. A já ho velice oceňuji, protože on byl jako velice svatý, oddaný. But Shastra again and again emphasizes we must respect the devotees. Ale šástra znovu a znovu zdůrazňuje, my musíme ctít oddané. But it's not always so easy. Ale není to vždy jednoduché. I remember, to give you an example, a friend of mine, he once told me, he said, this Vaishnava aparad stuff, it's overrated. Já si pamatuju, že jsem se bavil se svým přítelem a on říkal, to téma o Vaishnava aparádě, to se přehání. First of all, you have to find someone who's really a Vaishnava. Protože nejdřív musíš najít někoho, kdo opravdu bude Vaishnavou. And there's practically none. A oni prakticky neexistují. Felt a little pain in my heart. Tak to mi způsobilo bolest v mém srdci. Let's see if I can find it here, actually. We have an email magazine called Krishna Katamrita Bindu. My máme e-mailový časopis, který se nazývá Krishna Katamrita Bindu. And on our last issue, a few issues ago, we made an issue about the glories of the devotees. A před nějakým časem jsme vydali díl, který měl jako téma slávu oddaných. And here it is. In that issue, we included a verse from the Hari Bhakti Sudhodaya. A tam jsme zahrnuli verš z Hari Bhakti Sudhodaya. And that same verse is quoted by Srila Prabhupada. Ten samý verš cituje Srila Prabhupáda. And the same verse is also quoted by Srila Sanatana Goswami in his Hari Bhakti Vilas. A stejný verš cituje Sanatana Goswami v Hari Bhakti Vilas. It's a verse which is spoken by Bhumi Devi, the earth personified. She's glorifying Prahlad Maharaj. A tento verš je vyřčen Bhumi Devi, zosobněnou zemí, která oslavuje Prahlad Maharáže. Akshno phalam tvadrisha darshanam hitano phalam tvadrisha gata samgaha jiva phalam tvadrisha kirtanam hi sudurlabha bhadavatahi loke. She says that, my dear Prahlad, I understand the purpose of the human body. Ona říká, můj drahý Prahláde, já rozumím významu lidského těla. And the purpose of the human body is for the eyes to see a devotee. A významem lidského těla je, že oči
lidského těla mají vidět oddaného. The purpose of the hands is to touch the body of a devotee. Významem rukou je dotýkat se těl oddaných. And the purpose of the tongue is to glorify the devotees. A významem jazyka je opěvovat oddané. So Srila Sanatana Goswami says a very interesting thing in his commentary. A ve svém komentáři k tomuto verši Srila Sanatana Goswami zmiňuje velice zajímavou věc. Twadrisanam katanchit tvad anukara anvitam api darshanam evi Krišnův phalam evam anyadapi. He says, what to speak of seeing someone who's a devotee? A co říci o tom vidět někoho, kdo je oddaný? Even seeing someone who imitates the behavior and dress of a devotee can give one all perfection. Dokonce i jen zhlédnutí někoho, kdo napodobuje oddaného a nosí vnější znaky oddaného, může přinést úplnou dokonalost. Why is that? Proč to tak je? Somebody may think, oh, the GBC paid you to speak like that to glorify the GBC and senior devotees. Někdo si může myslet, no to tě zaplatili GBC, abys takhle povídal. It's a scientific fact. Ale je to vědecká skutečnost. In the Krishna Lila Stava Sanatana Goswami. Sanatana Goswami ve své Shri Krishna Lila stavě. We were speaking of this last night in what's the name of the place? Ve Světovách jsme o tom mluvili. He says there that Rupa Namashrita Vishta, that when someone comes in front of Gaurnitai and they look at the deity, something happens to them. Když někdo přijde před Gaurnitai a zhlédne jejich podobu, něco se stane. Rupa. Nama. When someone chants the holy name, something happens to them. To byla Rupa, a když někdo zpívá jméno nejvyššího pána, Rupa Nama Ashrita. When someone takes shelter of the deity, someone takes shelter of the holy name. takže když někdo přijme útočiště u božstev a u svatého jména, then Avishta, Krishna, enters into the heart of that devotee. Krišna vstoupí do srdce toho oddaného. And this is why devotees are so effulgent. A to je proč oddaní tak září. And this is why Brahmana Charite Shakti Dade Jani Jani, in the famous Vaishnava Sarana song by Devaki Nandan Das. It's a Brahmanda Tarite Shakti Dade Jani Jani, that each and every devotee of Chaitanya Mahaprabhu has the ability to deliver a whole universe. Devaki Nandana zpívá ve svém opěvování oddaných, že každý oddaný má moc osvobodit celý vesmír. How many of you here can deliver a universe? Raise your hand, please. Kolik z vás může osvobodit vesmír? Zvedněte ruku. Definitely. Kdo z vás? Nobody feel. What about just one planet? That's very. Tak co třeba aspoň planetu jednu? What about just the Czech Republic? That's really a bargain deal. Tak aspoň Českou republiku, to už jako není nic moc. Nobody. How about just the city of Prague then? Co třeba jenom Prahu teda? What's the name of the village? Or how about the village here? Co ta vesnice tady jenom Postupice? But he says, Brahmanda Tarite Shakti Dade Jani Jani Eveda Purani Gunagayi Jevasuni, that all the Vedas and Puranas say that each and every, all the devotees, includes all of you, can deliver unlimited universes. On říká, jakýkoliv oddaný, kdokoliv z vás má moc osvobodit neomezeně vesmíru, bezpočet vesmíru. How is that? Jak je to možné? I don't remember this short. Lord Shiva, he sometimes says that Mukti Pradata Sarvesham, Vishnu Eva Nasangsaya, that only Lord Vishnu can give liberation. Pán Shiva říká, jenom pán Vishnu může osvobozovat, může dát osvobození. Lord Shiva saying that. To říká pán Shiva. Now think about that for a second. A přemýšlejte o tom chvíli. Has anybody here ever heard of the Rudra Sampradaya? Slyšeli jste někdy o Rudra Sampradaya?
It's a Vaishnava sampradaya. Je to Vaishnavská sampradaya. And Lord Shiva is the head of it. A pán Shiva je jejím vůdcem. But he says, I can't give liberation. Ale on říká, já nemohu dát osvobození. Mukti pradata sarvesham Vishnu eva nasangse only Lord Vishnu, Krishna can do that. Pouze Krishna, pán Vishnu, může dát osvobození. So then what does it mean? Brahmanda tarite sakti dare jani jani eveda purani guna gayi jevasuni, that each and every devotee of Chaitanya Mahaprabhu can deliver the whole universe. Tak co potom ale tedy znamená to prohlášení, že jakýkoliv oddaný Chaitanya Mahaprabhu může osvobodit bezpočet vesmíru? Because that Lord Rudra, he also comes as Sadashiva Advaita Charya. Protože ten stejný Rudra také přichází jako Sadashiva, jako Advaita Acharya. So he can't deliver the universe? Tak on nemůže osvobodit vesmír. What is it? It has a deep purport. Má to velice hluboký význam. You're all very humble Vaishnavas. Vy jste všichni velice pokorní And Vaishnavové. I agree with you, you can't deliver the universe, even this small village. A já souhlasím s tím, že nezvládnete osvobodit vesmír, dokonce ani tuhle vesnici. But nevertheless, Devakinandan Das, who is an associate of Chaitanya Mahaprabhu, he's correct. Ale přesto Devakinandan Das, který je společníkem pána Chaitany, má pravdu. Bhaktivinoda Thakur in Krishna Samhita, he says subtle discrimination is extremely important for devotees. Bhaktivinoda Thakur ve své Krishna Samhitě zmiňuje, že jemné rozlišování je pro oddané extrémně důležité. So you have to think about it. Both things are actually correct. Takže musíme o tom přemýšlet. Obě ty prohlášení jsou správné. Each and every devotee here in this room, every devotee of Chaitanya Mahaprabhu can deliver unlimited universes. Každý oddaný Chaitanya Mahaprabhu může osvobodit bezpočet vesmíru. At the same time, Lord Shiva is also correct. A zároveň s tím pán Shiva má také pravdu. Only Krishna is Mukunda, only he can deliver the living entities. Pouze Krishna jako Mukunda může osvobodit. But Devakinandan Das says, A Veda Purani Gunagayi Jevasuni. All the Vedas and Puranas say this thing. Ale Devakinandan Das říká, všechny Védy, všechny Purány to prohlašují. That every devotee can deliver the universe. Že každý oddaný může osvobodit vesmír. I don't want to go into a lot of pramanas about that. That's another discussion. We're a little spontaneous this morning, actually. Nebudu citovat všechny pramány, které k tomu existují. Dneska ráno je to takový spontánnější. But we can reconcile this because it's not you who gives liberation. Ale můžeme v tom najít harmonii tím způsobem, že to nejsme my, kdo osvobozujeme. It's Krishna in the form of his holy name. Je to Krishna v podobě svého svatého jména. And Brahmanda Tarite Sakti Dare Jani Jani, every devotee of Chaitanya Mahaprabhu has the ability to deliver unlimited universes. A každý oddaný Chaitanya Mahaprabhu má moc osvobodit nespočet vesmíru. So Srila Prabhupada, he wanted to establish a Madhyam culture. A Srila Prabhupada, on chtěl ustanovit tu kulturu Madhyama. But we have a little difficulty doing that. Ale nám to dělá trošku potíž. Part of the difficulty is our own glory. A součást těch těžkostí je naše sláva. Today there are many Vaishnava movements, even many Gaudiya Vaishnava movements around the world, other than ISKCON. V dnešní době po celém světě je spousta Gaudiya hnutí i jiných než ISKCON. But still, ISKCON is very prominent. Ale přesto ISKCON je prominentní. Because we're doing so much preaching. Protože děláme tolik kázání. That's our asset. To je naše přednost. But paradoxically, it's also our liability. Paradoxically, it's also our liability. Liability. Weakness? Yeah. Ale zároveň s tím je to také naší slabostí. Because new people join, and that's us. Protože noví lidé se přidávají, to jsme my. And because new people are always joining, as Jayadvaita Maharaj once commented, ISKCON's a Kanishta society. A protože pořád přicházejí noví lidé, tak Jayadvaita Maharaj jednou komentoval, že ISKCON je společnost kaništů. But we want to make it a Madhyam society.
ale my chceme, aby se z ní stala společnost Madhyamu. And Srila Prabhupada spoke about this in one lecture. He said we must come to the Madhyam platform. Srila Prabhupada o tom mluvil na jedné lekci. Říkal, my musíme se dostat na úroveň Madhyama. But what is the nature of the Kanishta? Co je povahou Kaništy? Archayam eva hadaye pujam yashadayate. They're very enthusiastic about rules. Give me more rules. Oni jsou velice entuziastičtí, co se týká pravidel. Chci víc pravidel. But natad bhakteshu, chanyeshu, they don't appreciate other people. Ale nedokážou ocenit ostatní lidi a oddaní. Yeah, but I'm gonna let you. You should put your shoes over there. Don't bring your shoes inside. Don't eat with that hand. Tamhle si nech boty, musí si je sundat, touhle rukou nejez. They're thinking of all the rules and regulations. Oni přemýšlejí o všech těch pravidlech a regulacích. And they try to judge people by that. A na základě toho soudí ostatní. So natad bhakteshu, they don't appreciate other people. Natad chaneshu. Takže oni neocenují ostatní lidi. And they don't appreciate other devotees. A neocenují ostatní oddaní. Like my friend who said that it's very difficult to do Vaishnava aparad because first you have to find a real Vaishnava. Jako ten můj přítel, který říkal, že je velice těžké vykonat Vaishnava aparádu, protože nejdřív bychom museli najít nějakého skutečného Vaishnavu. But in the Chaitanya Bhagavat, Sri Chaitanya Mahaprabhu tells us, ale v Chaitanya Bhagavatě nám říká Chaitanya Mahaprabhu. Ananta Brahmande Jata Sabamora. In all the universes, everyone is my servant. Ve všech vesmírech každý je mým služebníkem. And anyone who disrespects anyone else, they'll be destroyed. A každý, kdo nectí ostatní, bude zničen. But neophyte devotees don't get that. Ale začátečnický oddaní to nechápou. They can't appreciate it. Oni nedokážou ocenit. And I know, I've been around this movement since the first time I came in contact with Prabhupada's books was 1972. Poprvé, kdy jsem přišel do kontaktu s Prabhupádovými knihami, bylo 1972. I moved into the temple in 1982. Ale do chrámu jsem přišel v 82. And I have like unlimited reasons to leave this movement. A mám nespočet důvodů, proč bych mohl opustit toto hnutí. Viděl jsem tolik skandálů, tolik špatných věcí. Ale já nikdy neodejdu, protože já chci hledat podstatu toho hnutí. A ty problémy se vždycky týkají lidí. Já se vás teďka zeptám něco trošku depresivního. Raise your hand. Does anybody here know someone who's left the movement? Raise your hand. Zvedněte ruku, jestli znáte někoho, kdo opustil toto hnutí. Pretty much every devotee. Prakticky všichni. That's sad. To je smutné. How many of you know someone who left because he didn't like prasadam? A kdo z vás zná někoho, kdo odešel, protože neměl rád prasáda? That prasadam, I can't deal with that. To prasáda, to je hrozný, to už nemůžu. Raise your hand. How many know somebody who left because I didn't like prasadam? Zvedněte ruku někdo, kdo znáte někoho, kdo odešel kvůli tomu, jak je prasádám hrozný. How many of you know someone who left because they didn't like kirtan? Kirtan is just terrible. Zvedněte ruku, kdo znáte někoho, kdo odešel, protože kirtan je hrozný. Nobody. How many of you know someone who left because they just didn't like the philosophy in the books? Zvedněte ruku, kdo znáte někoho, kdo odešel, protože se mu nelíbila filozofie a knihy. One person. How many of you know someone who left because they had problems with devotees? A zvedněte ruku, kdo znáte někoho, kdo odešel kvůli tomu, že měl problémy s oddaním. That's why people leave. To je to, proč oddaní odchází. It's a difficult thing. To je ta těžkost. It's our greatest asset, but it's also our greatest liability. Je to naší největší předností, ale také největší slabostí. It's very important that we learn how to appreciate the devotees. Takže je velice důležité, abychom se naučili, jak oceňovat oddané. And sometimes the best way to do that, there's a saying in Bengali, durteki dandavat, is to keep a distance from them.
A někdy tím nejlepším způsobem, podle bengalského rčení, je držet si odstup. But I give respect. Ale s úctou. From a distance. S úctou ze vzdálenosti. But it's important that we hear about the glories of the devotees. Ale co je důležité, že musíme naslouchat o slávách oddaných. If we only hear about the glories of Krishna, pokud budeme jenom naslouchat o slávách Krišny, I don't respect the devotees. Tak potom nebudu mít oddané v úctě. And sabhakta prakrita smita, I become a materialistic devotee. A stanu se materialistickým oddaným. I never go past being a materialistic devotee. Nikdy nepřekonám to stádium materialistického oddaného. And our society will remain a society of kanishtas. A naše společnost zůstane společností kaništů. My Guru Maharaj left this world in 1996. Můj Guru Maharaj odešel z tohoto světa v 96. roce. There was a lot roce. of quarrels and problems amongst my god brothers after he left. A mezi mými duchovními bratry bylo spoustu hádek a sporů po té, co odešel. I remember one year we had a Vyas Puja program in Bhubaneswar for Guru Maharaj. Já si pamatuju, jednou jsme měli v Bhubaneswaru Vyasa Puju. This I think the year after he'd left. Myslím, že to bylo rok potom, co odešel. And there was a lot of disagreement amongst devotees. A mezi oddanými bylo spoustu neschod. One of my senior god brothers, when he got on the stage, Jeden z mých starších duchovních bratrů, když promlouval z toho pódia, he said, I want all the devotees here to turn to the devotee next to you. Já chci, abyste se teďka otočili k oddanému vedle vás, And give them a hug objali ho and say, I love you. a řekli mu, miluji tě. I was standing next to one of my god brothers, who's a sannyasi now, and we kind of rolled our eyes. Já jsem stál vedle jednoho svého duchovního bratra, který je nyní už sannyásí, a tak jsme tak koulili očima. It sounds good though, doesn't it? Zní to dobře, ne? It didn't solve any problems. Ale nevyřešilo to žádný problém. It's just cosmetic, just external. Je to jenom vnější, jenom kosmetická úprava. It sounds, I love you, Prabhu. Zní to dobře, miluju tě, Prabhu. But that's not real love, we know. Ale my víme, že to není skutečná láska. So how do we love devotees? Takže jakým způsobem budeme milovat oddaný? The Satvata Tantra describes. Satvata Tantra popisuje. Hari Lila Sutochara. Hari Lila Sutochara. Pareshi Sutatam Tvaya Karya Pritistava Harir Yata Bhakti Nanashiti. That Priti, we love devotees by hearing Krishna Katha with them. Že jak budeme milovat oddané, když s nimi budeme naslouchat Krishna Katha. We love devotees because they're doing kirtan. A budeme je milovat, když s nimi budeme dělat kirtan. We love devotees because they're doing service. A protože s nimi děláme službu. And if we love the devotees for those purposes, A když budeme milovat oddané z tohoto důvodu, so then yata bhakti nanashiti, you won't fall down. tak nepoklesnete. Your bhakti will be protected. Vaše bhakti bude ochráněna. But if we just love the devotees because someone told us I should give them a hug and say I love you, A když budeme milovat oddaný jenom protože nám někdo řekl, že se máme obejmout a říkat si, jak se milujeme, it's artificial to je umělý. and it doesn't touch the heart. A nedotkne se to srdce. There's a verse in Jiva Goswami's Gopal Champu. Existuje verš v Jiva Goswamiho Gopal Champu. My Guru Maharaj used to quote it sometimes. Můj duchovní mistr ho citoval. Ripo nahari sevita vyayatriti naharyak prakaha kavir nahari varnakashita guru naharyashritaha guni nahari tapara sarasadirna krishnashrayaha sana braja rama nugasvaridi sapta salyani me. Krishna says this verse. Krishna říká tento verš. So these 7 persons are like a spear in my heart. Těchto 7 osob jsou jako kopí v mém srdci. Nripo nahari sevita. The first is a king or leader who doesn't serve Krishna. První je vládce, král, který neslouží Krishnovi.
Vyaya krityana hayarkakaha. The second is a miser. Someone has lots of money, but they don't give anything to Krishna. Druhý je lakomec, má spoustu peněz, ale nic nedá Krišnovi. Kavirna harivarnakaha. The third is a poet, very good poet, but he doesn't glorify Krishna. Třetím je básník, velice dobrý básník, ale neoslavuje Krišnu. The fourth, Shrita Guru Naharashritaha. Someone who's taking shelter of Guru, but they don't worship Krishna. Čtvrtým je někdo, kdo přijímá útočiště u Gurua, ale neuctívá Krišnu. The fifth is Gunina Haritatparaha. Someone who has good qualities, but they're not enthusiastic to serve Krishna. Pátým je někdo, kdo má dobré vlastnosti, ale není entuziastický sloužit Krišnovi. Sadasiddhirna Krishnashrayaha. The sixth is someone who has sadasiddhir, he has good intelligence. Šestým je někdo, kdo má dobrou inteligenci, but he doesn't surrender to Krishna. Ale neodevzdává se Krišnovi. And the seventh one. A sedmý? Sana Braja Ramanugaha Swahridi Sapta Salyani me. The same person, if he surrenders, but he doesn't become a follower of the gopis of Vrindavan. Jakákoliv z těch osob, která se odevzdá, ale nenásleduje gopis z Vrindavanu. So someone who's taking shelter of Guru, but they're not taking shelter of Krishna. Že někdo, kdo přijímá útočiště u Gurua, ale nevzal útočiště u Krišny. It's like a spear in the heart. Tak je to jako kopí v srdci. We respect and love devotees because they're chanting Hare Krishna. My milujeme a ctíme oddané, protože zpívají Hare Krishna. Krishneti yashagiritam manasadriyeta. You know this verse? Znáte ten verš? You know this verse. Kdo zná ten verš? It's Upadeshamrita of Rupa Goswami. Je to Upadeshamrita Rupa Goswami. Krishneti yashagiritam manasadriyeta. Anybody who chants Hare Krishna, we should worship him. Kdokoliv zpívá Hare Krishna, měli bychom ho ctít. Dikshashti che pranati vishya bhajanta misham. And anybody who has diksha is worshiping the deity. I should offer obeisances to them. Kdokoliv, kdo získal dikšu a uctívá božstva, tomu bych měl zdát poklony. Shushushaya bhajana vigyam ananyam anya hridani ananyam anya. Anybody who's expert in bhajan and nindadi shunya, whose heart is free from the propensity to criticize others. That's good association. A kdokoliv, kdo je expertem v bhajanu, v uctívání, a kdo je prost sklonu kritizovat ostatní, to je dobrá společnost. So the verse solves the problem, right? Takže ten verš vyřeší ten problém. Je to we respect anybody who chants Hare Krishna. Ctíme každého, kdo zpívá Hare Krishna. Offer obeisances to anybody who worships a deity. Skládáme poklony komukoliv, kdo uctívá božstvo. And associate with anybody who doesn't criticize and is expert in bhajan. A sdružujeme se s kýmkoliv, kdo je expertní v bhajanu a nekritizuje ostatní. How many of you think that solves the problem? Kdo z vás si myslí, že to vyřeší ten problém? Raise your hand if you think it solves the problem. Zvedněte ruku, kdo si myslíte, že to řeší ten problém. How many of you have doubts that that simplistic thing solves the problem? A kdo z vás má pochybu, že takhle zjednodušeně to může vyřešit problém? We should understand though what Rupa Goswami is saying. Ale měli bychom pochopit, co Rupa Goswami říká. You know, during the 1970s in America, so many young men joined the Hare Krishna movement and didn't go to the Vietnam War that the FBI was suspicious. Během 70. let spousta lidí se přidávalo k hnutí, aby se vyhnulo, jako, že budou povoláni do války ve Vietnamu, a FBI už to bylo podezřelý. This is a true story. To je skutečný příběh. So what the FBI decided to do, they would send a spy to the Hare Krishna temple. Takže co se FBI rozhodla dělat, že pošlou špiona do hnutí Hare Krishna? And some lucky guy, he went to the temple program, the Sunday feast program in Honolulu, Hawaii.
A jeden šťastlivec byl poslán na nedělní program do chrámu v Honolulu, v Havaji. And he found everybody was chanting and dancing, so he also started dancing. A viděl, jak tam všichni zpívají, tancujou, tak se taky přidal. He learned the mantra. Naučil se mantru. And then the prasadam time came. Pak přišlo prasáda. And he sat down, some devotee sat next to him. A tak se posadil, nějaký oddaný si sedl k němu. This FBI spy told them, yeah, you know, this Hare Krishna thing, it's really good. I really like it. A ten špion jim říkal, tohle Hare Krishna, to je dobrý, to se mi fakt líbí. How can I join? Jak se mohu přidat? The devotee was very happy. Well, no problem, just move into the ashram here. Oddaný byl velice nadšený, jasně, není problém, nastěhuj se do ashramu. They shaved his head. Voholil mu hlavu. Gave him a dhoti and tilak. Dal mu dhoti, tilak. And for 1 week he was going to the morning programs and chanting 16 rounds of his beads. Týden chodil na ranní program, zpíval 16 kol. It's a very lucky FBI agent. Byl velice požehnaný agent FBI. After 1 week, in the middle of the night, he snuck out, left through the open window, and went back to make his report to the FBI. Po týdnu proklouzl otevřeným oknem, utekl a šel podat zprávu do toho FBI. And in his report he said, "These guys are crazy." A ve své zprávě řekl, ty týpci jsou úplný blázni. Being a Hare Krishna, it's worse than being in the army. Protože být Hare Krishna je ještě horší, než být v armádě. He said in the army they don't wake you up until 5 o'clock in the morning. V armádě vás nebudí před 5. These people wake you up at 3:30 in the morning. Tyhle ty vás budou budit ve 3:30. And you have to take a bath, a cold shower. A musíte se posprchovat studenou vodou. The army you can watch television. V armádě můžete koukat na televizi. Television in the Hare Krishna movement. Žádná televize v Hare Krishna hnutí. In the army you can have a girlfriend. A v armádě můžete mít přítelkyni. They have no girlfriends. Oni nemají žádný You can přítelkyni. eat a hamburger in the army. You can't eat a hamburger in the Hare Krishna V movement. armádě si můžete dát hamburger, u nich ne. And these guys are crazy. To jsou úplný blázni. It's worse than the army. To je horší než armáda. It's a funny story. Takový vtipný příběh. But it's interesting. Ale je zajímavý. Krishneti yasha giritam manasadhyeta. Rupa Goswami says, anybody who chants Hare Krishna, you should respect them. Rupa Goswami říká, kdokoliv zpívá Hare Krishna, máme ho mít v úctě. He was a spy. Ale on byl špion. Once we were doing Harinam in Seattle, Washington, in America. Jednou jsme dělali Harinam v Seattlu, ve Washingtonu, v Americe. And his one devotee who was distributing books. A jeden oddaný rozdával knihy. And a very nice person came up to him and started asking about the books. A velice pěkná osoba k němu přišla, začal se ptát na ty knihy. He said, "What's that big book you have? I want that." A o čem je ta velká kniha, kterou tam máš? Tu bych The chtěl. devotee was very happy. Oddaný byl velice šťastný. This is Bhagavad Gita, and gave him the Gita. To je Bhagavad Gita, dal mu Bhagavad Gitu. The man opened the book and started turning the pages. Ten člověk otevřel tu knihu, začal listovat stránkama. And he smiled. Usmíval se. And he said, "Hare Krishna." A řekl Hare Krishna. And he started ripping pages out of the book. A začal z té knihy vytrhávat stránky. And then he threw the book down on the ground. A pak ji hodil na zem. And he started stamping on the book. A začal pod ní dupat. We had to stop the Harinam. Museli jsme zastavit Harinam. Because the devotee was distributing the book was going to kill him. We had to... Protože ten oddaný, co ty knihy rozdával, se ho chystal zabít. So Rupa Goswami says, Krishneti yasha giritam manasadhyeta. We should respect anybody who chants Hare Krishna. Takže Rupa Goswami říká, musíte mít v úctě kohokoliv, kdo zpívá Hare Krishna. And this man said, Krishna, Krishna. A ten člověk řekl, Krishna, Krishna. So we respect him. Tak měli bychom ho ctít. But Rupa Goswami says we should. Rupa Goswami říká, že bychom měli. What we respect is not exactly the person. To, co my ctíme, není přímo ta osoba, but we respect that even though that person is a real nonsense demon, still somehow by good fortune they chanted Krishna's name. To, co ctíme, je, že i když ta osoba je největší darebák, tak
nějakým štěstím on zpívá svaté jméno. What we respect is the chanting of Krishna's name. Takže to, co ctíme, je to zpívání svatého jména. It's not an ordinary thing. A není to obyčejná věc. What we respect is that someone's worshiping the deity. To, co ctíme, je, když někdo uctívá božstvo. We have no idea what they may be doing. My nemáme představu o tom, co možná dělají. I was living in Denver, Colorado for some time. Nějaký čas jsem žil v Denveru, v Coloradu. And I remember one devotee was giving the Bhagavatam class one morning in the temple. Jeden oddaný dával ráno lekci. And I don't know if you can translate this, but in American English we would call it a hellfire brimstone, very heavy lecture he was giving. Takže to byla taková ta heavy lekce. And he was telling him, don't watch television. Television is Maya. A on říkal oddaným, nekoukejte se na televizi, televize je mája. And you could kind of see a lot of the girls just kind of... A viděli jste, jak grhastové se stahujou. And then finally questions and answers came. A pak přišly otázky, odpovědi. And then this devotee's 5-year-old son, he stood up, he had a question. A pak 5letý syn toho oddaného, co dával tu lekci, tak se postavil. Peter, why do you watch television? A říkal, tati, a proč ty koukáš na televizi? Everybody started laughing. Všichni se začali smát. Children are very simple. Děti jsou velice jednoduché. So we can say so many things. Someone may be a pujari, but really, what are they doing? Takže my můžeme říct spoustu věcí, někdo může být pujári, ale co opravdu dělá? But our culture is, we give respect because they're worshiping Krishna. Ale naše kultura je, že my ho máme v úctě, protože uctívá Krišnu. Not just because they're an FBI agent and they're dressed up in a certain way. Ne, protože se ten agent FBI převlékl nějakým způsobem. They're an exalted person, they're chanting. Oni jsou vznešené osoby, oni zpívají. But Shushushaya Bhajana Vignam Ananyam Anya, we give more respect to someone who's expert in bhajan, who knows Shastra, who knows our culture, our tradition. Ale víc úcty projevujeme osobě, která je expertní ve svém bhajanu, která zná šástru. Nindari Hridam. Shunya Hridam Ipsita Sangha Labhya, whose heart is free from the propensity to criticize others. A jeho srdce je osvobozeno od sklonu kritizovat ostatní. Now, let me introduce you to our wonderful translator today. His name is Lila Purushottam. He is translator. Nechte mě představit vám našeho úžasného překladatele Lila Purushottam. Now he must be like an Uttam devotee. On určitě je Uttama oddaný. In the last 1 hour, I've never heard him criticize anybody. Poslední hodinu jsem ho neslyšel nikoho kritizovat. This is a symptom of an Uttamadikari. To je symptom Uttamadikariho. So he told me I should tell all of you this. On mi řekl, abych vám tohle všechno říkal. Everybody should give respect to him because he doesn't criticize anybody. Všichni byste ho měli ctít, protože nikoho nekritizuje. At least for the last hour. Minimálně poslední hodinu. Now, someone can also fake that, isn't it? Takže někdo může i tohle předstírat, není to tak? He may just be waiting for the right time. He's going to pounce and say, oh, bad things about everybody. On může jenom čekat na tu svoji příležitost, na ten vhodný čas, kdy bude pomlouvat každýho. But Rupa Goswami says, ale Rupa Goswami, it is sangha labhya. This is who I want to associate. Rupa Goswami říká, to je osoba, s kterou se chci sdružovat. Now in that statement, there's a hint. Ale v tomto prohlášení je náznak, which Rupa Goswami helps us to understand the entire verse. Kterým nám Rupa Goswami pomůže pochopit celý ten verš. I want to associate with someone who has that quality. Já se chci sdružovat s někým, kdo má tuto vlastnost. As long as they have that quality, they're good association. Do té doby, co mají tuto vlastnost, tak jsou dobrou společností. For the last hour, he's been good association. Poslední hodinu byl dobrou společností. But if after class he starts, you know those guys, and starts saying bad things. Ale když po lekci přijde a začne říkat, tyhle lidi, to jsou... Then that's what God created wristwatches for.
A přesně proto Pán stvořil náramkové hodinky. Oh, Prabhu, I'm really sorry. I have an appointment. I have to go somewhere. Please excuse me. Prabhu, já mám zrovna domluvenou schůzku, je mi moc líto, musím jít. And I leave because I don't want to hear something bad about other devotees. A já odejdu, protože nechci slyšet nic špatného o ostatních oddaných. As long as they're not criticizing, they're good association. Dokud nekritizují, jsou dobrou společností. And that's a Madhyam culture. To je kultura Madhyamy, We learn to respect people according to their position. kde se naučíme ctít osoby podle jejich pozice. Madhyam Adhikari. Madhyam Adhikari. What's the verse? Prema Maitri Kripa. Prema Maitri Kripa Peksha Yakuroti Sandha. How's it begin? Ishvare. Ishvare tadadineshu baliseshu dvisatsu cha prema Maitri Kripa Peksha Yakuroti Samadhyam. This is a Madhyam. Tenhle verš popisuje Madhyamu. He has 4 different dealings. Má čtyřma různými způsoby jednání. Ishvare to the Lord. K Pánu. Prema, he gives love. K Pánu má prému. To the dineshu, to the devotees, maitri, he makes friends. S oddanými se přátelí. And what is the basis of that friendship? A co je základem toho přátelství? Prabhu, after the program, would you like to go to a movie with me? Prabhu, až skončí program, půjdeme spolu do kina. That's not friendship. To není přátelství. Friendship means that we hear and chant together. Přátelství je, že spolu nasloucháme a opěvujeme. Baliseshu, to someone who's very simple. K někomu, kdo je velice jednoduchý. To the degree of their simplicity, Bhaktivinoda comments. A Bhaktivinoda to komentuje do té míry, co je jednoduchý. We give mercy. Těm dáme milost. Dvisatsu, someone who's envious. A k někomu, kdo je závistivý, we practice upeksha or neglect. Tak my ho, jak se řekne, nevšímáme si ho. We don't worry about them. My se o ně nestaráme. They don't live in our head. Nežijou v naší hlavě. Narottam Das Thakur sings in one song. Narottam Das Thakur v jedné písni zpívá. Karmi gyani micha bhakta nahoibe toya anurakta suda bhajani te koruman. He said, don't worry about the karmis and the gyanis and the micha bhaktas, the false devotees. A on říká, nezajímejte se o karmi, gyáni, falešný oddaný. Rather, you should do pure bhajan. Raději byste měli vykonávat čistý bhajan. In the mood of the Brijbasis. V náladě Brijbásí. The Brijbasis were not going on Facebook and writing all bad things about people. Brijbásí nechodili na Facebook a nepsali všechny ošklivé věci o ostatní. Oni jenom uctívali Krišnu. Suda bhajanete koruman. This is pure bhajan. To je čistý bhajan. And this is the essence of our society. A to je podstatou naší společnosti. We should think about Srila Prabhupada's purpose. Měli bychom přemýšlet o záměru Šrily Prabhupády. I don't want to get in trouble. Please excuse me. Nechci se tady dostat do problému, odpusťte mi prosím. But Srila Prabhupada's purpose was not just to make an institution. Ale záměrem Šrily Prabhupády nebylo jenom vytvořit instituci. That was a secondary purpose. To bylo druhotné. Srila Prabhupada once told the GBC. Srila Prabhupada jednou řekl GBC. He came to a meeting and he stepped in and he made this proclamation. Přišel na setkání a prohlásil toto. Can you do the whole thing? Yeah. This chanting should go on. Instead of meetings, resolutions, dissolutions, and no solutions, there should be chanting. Měli bychom pokračovat se zpíváním. Místo těch meetingů, řešení problémů a stejně nic nevyřešení, tak bychom měli zpívat. I don't think he really cared so much in that sense about the management side. It's important. A Prabhupád se velice zajímal o tu manažerskou stránku věci. Bylo důležité. But we should know there's 2 broad types of bhakti. Ale měli bychom vědět, že existují 2
dva velké jako oddíly bhakti. These are known as mukhya and gona, or primary and secondary. Jeden se nazývá mukhya, ten primární, a druhý je gona, druhotný. Mukhya or primary bhakti means Navavidi bhakti, the 9 different processes of bhakti, Shravanam, Kirtanam, Vishnu-smanam, Padasevam, like that. Mukhya, ta primární bhakti, je 9 procesů oddané služby, naslouchání, opěvování, vzpomínání. And those processes are so powerful, even if you don't understand them. A ty procesy jsou tak mocné, že dokonce i když nerozumíte, co děláte, If you just do it, jenom je vykonáváte, you get benefit. budete z toho mít prospěch. What is gona bhakti? Co je gona bhakti? Gona bhakti are activities which support mukhya bhakti. Gona bhakti jsou činnosti, které podporují tu mukhya bhakti. Collecting money. Vybírání peněz. Temple. Doing management. Pro chrám. Dělání managementu pro chrám. Doing some temple construction. Stavět chrám. Those are gona bhakti. To je gona bhakti. They're bhakti because they're supporting the mukhya. A jsou bhakti do té míry, co podporují ty mukhya. And they're bhakti because Guru tells us to do that. A jsou bhakti, protože Guru nás v nich zaměstnává. Now, when George Harrison made that song, what is it? I really want to see you, Lord. Is that the title? It's My Sweet Lord. My Sweet Lord. Když George Harrison složil Můj sladký pane, He once commented that the first choruses were Hallelujah. Tak on jednou komentoval, že ty první, jak se tomu řekne? Tak se zpívalo Haleluja. He said, I wrote that to catch people. A to jsem tam napsal proto, abych přitáhl lidi. So they'd be singing along, and then all of a sudden it's Hare Krishna. A pak když už zpívali, tak už potom místo Haleluja se tam objevilo Hare Krishna. So they would chant. A oni takhle zpívali. And they get benefit. A oni získali prospěch. Anybody who chants Hare Krishna gets benefit because that's a mukhya bhakti activity. Kdokoliv zpívá Hare Krishna, tak z toho bude mít prospěch, protože je to tím primárním způsobem oddané služby. But if you think of the gona bhakti activities, ale když budete přemýšlet o těch aktivitách gona bhakti, constructing a temple, that's gona bhakti. Postavení chrámu je gona bhakti. But it's not that every construction worker is getting bhakti because they're building something. Ale není to tak, že každý dělník získá bhakti, protože něco staví. Collecting money for the temple is gona bhakti. Vybírání peněz pro chrám je gona bhakti. But it's not that every businessman who's making money is a bhakta, is a devotee. Ale ne každý businessman, který vydělává peníze, se stane oddaný. We need to understand the difference between mukhya and gona. Musíme pochopit ten rozdíl mezi mukhya a gona. And the gona is important. Gona je důležitá, but the gona is secondary. Ale je druhotná. And if you take away the mukhya, a když z toho vezmeme pryč mukhya, you may be great at making money, you may be a great temple administrator, you may be great at constructing buildings, but you're not going to have bhakti. Můžete být dobrý v kolektování peněz, ve stavění chrámu, v organizování chrámu, ale nezískáte bhakti. So if we want to establish a Madhyam culture, takže pokud chceme ustanovit kulturu Madhyamy, we have to come together and hear and chant. Musíme přijít jako dohromady a zpívat a naslouchat. We're going to give a talk today at the center in Harinam Mandir. Dneska budeme odpoledne ještě mít program v Harinam Mandiru. And another talk tomorrow. A ještě a další bude tady zítra na nedělní hostině. Pretty much all three of our talks are going to be on the same subject. A prakticky všechny ty témata budou o jednom tématu. Tomorrow at the Sunday feast we want to speak about kirtan and community. Zítra chceme mluvit o kirtanu a komunitě. Because it's such an important thing. Protože to je tak důležitá věc. We want to establish a Madhyam culture. Chceme ustanovit kulturu Madhyamy. If we're a Kanishta culture, it means we argue with each other, we commit offenses to devotees. V kultuře Kaništu se budeme hádat a budeme mít spory.
And then we can't fulfill the desire of Srila Prabhupada. A pak nebudeme schopni naplnit touhu Šrily Prabhupada. And we can't even make personal advancement. A ani nebudeme schopni udělat svůj osobní pokrok. Everything is spoiled. Všechno bude pokaženo. Even though you're wearing a dhoti and a sari and you're following all the rules. Přestože budete nosit dhoti, sári a budete následovat všechna pravidla. But if we don't appreciate the devotees, ale pokud nebudeme oceňovat oddaný, if we don't know how to appreciate the devotees, a pokud nebudeme vědět, jak máme ocenit oddaný, we become disturbed and we'll leave. tak budeme rozrušeni a odejdeme. And every one of us here has some persons we've known who's left. A každý z nás známe osobu, o který víme, proč odešla. And nobody here knows anybody who left because prasadam or kirtan. A nikdo z nás nezná nikoho, kdo odešel kvůli prasádám a kirtanu. It's because of people. Je to kvůli lidem. Okay, I want to stop, but we went really over time. I'm really sorry. Teď jsme opravdu už přetáhli, tak se moc omlouvám. I don't know if there's time for questions. Who can tell me? Nevím. Is there time, or do we need to stop now? Yes, Is time? yes. Is it okay? I don't want to get in trouble. Prabhuji had something? Máme naslouchat o čistých oddaných, tak jestli by nám mohl Prabhu říct něco o svým duchovním učiteli, We are supposed to be hearing about pure devotees. So could you tell us something about your spiritual master? I'll tell you something. What we like to hear when we speak about the Vaishnava, we like to hear some personal thing, isn't it? Když nasloucháme o Vaishnavech, tak chceme slyšet něco osobního, je to tak? Not just something I read in a book or I heard about them. Ne něco jenom, co jsem slyšel nebo o čem jsem četl. But we like to hear what you experienced. Ale chceme slyšet, jaký je tvůj zážitek. Is that okay? Should I say something personal? Můžu říct něco osobního? I had the good fortune for a couple months to serve as my Guru Maharaj's personal servant in 1994. V 94. roce jsem měl to štěstí, že jsem 2 měsíce mohl sloužit mému duchovnímu mistrovi jako služebník. It was the first time I'd ever been to Europe. Bylo to poprvé, když jsem byl v Evropě. I'm just a Yavana Malecha American, what can I say? Jsem jenom americký mleča Javana. In America, the only foreign words they know how to say is pizza and pasta. V Americe jediný slova, který umíme, je pizza a pasta. It's not a very international place. Není to moc mezinárodní místo. So I traveled with him and I went to so many places I'd never been to before. A cestoval jsem s ním po mnoha místech, kde jsem nikdy předtím nebyl. And you know, when you go to a new place, you're kind of nervous. A když přijdete na nový místo, tak jste takový trošku nervózní. Because you don't know anybody there. Protože tam nikoho neznáte. The only person I knew wherever we went was him. A jediná osoba, kterou jsem znal, kamkoliv jsme přišli, tak byl on. And I would sleep on the floor next to his bed, sometimes under his bed. A já jsem spal na zemi u jeho postele, někdy i pod jeho postelí. And aside from the time that he was in the bathroom and I was in the bathroom, I was with him all day. A kromě času, kdy buď to já nebo on jsme byli v koupelně, tak jsem byl non-stop s ním. And he was the best friend I ever had. A on byl tím nejlepším přítelem, kterého jsem I've never měl. been around anyone who was so loving and so personal. Když jste s ním byli, tak byl tak milující a osobní. So I was traveling with him and I really felt I was developing this strong relationship. Tak já jsem s ním takhle cestoval a opravdu jsem cítil, že k němu rozvíjím hluboký vztah. And we got on the plane going from Heathrow Airport in London to Delhi. A pak jsme byli na letišti v Londýně a odtamtud jsme letěli do Dili. And I'm sitting next to my Guru Maharaj on the plane. A v tom letadle jsem seděl vedle Guru Maharaje. This person who I felt was closer to me than anybody in the world. S osobou, které jsem cítil takovou blízkost jako k nikomu jinému na světě. And he's physically right next to me. A on je fyzicky přímo vedle mě. He was sitting there and for like 4 hours he was just sitting with his eyes open looking straight ahead. A on tam 4 hodiny seděl, měl otevřený oči a jenom koukal před sebe. Wasn't watching a movie. Nekoukal na film. He wasn't chanting japa. Nespíval japu. And all of a sudden I had the strangest feeling in my life. A najednou já jsem měl ten nejpodivnější pocit v životě.
And I realized this person feels like the closest person in my life. I don't know him at all. A najednou já jsem si uvědomil tuhle osobu, který já cítím tu největší blízkost v životě, já ho vůbec neznám. And for me, I always felt like that was one of the most valuable gifts that he ever gave. A já jsem to vždycky vnímal jako jeden z největších darů, které mi dal. So I can say many things, external things. Můžu mluvit o spoustě jiných vnějších věcí, But I realized I don't know him at all. ale já jsem zrealizoval, já ho vůbec neznám. And it was like, this is someone from just another planet. A já jsem pochopil, to je někdo úplně z jiné planety. He wasn't sleeping, wasn't chanting, wasn't talking, wasn't watching a movie, wasn't reading, just sitting, just with his eyes open. On nekoukal na film, nečentoval, nečetl nic. Prostě jenom seděl a koukal před sebe. He used to tell us, we were speaking last night, if you can't quote Shastra, don't tell them you're my disciple. On nám říkával vždycky, když nemůžeš citovat šástru, tak nikomu neříkej, že seš můj žák. And he told us once, he said that we should work to help uphold the prestige of Srila Prabhupada's society. A také nám říkal, že bychom měli usilovat o pozvednutí prestiže Prabhupádovy společnosti. And he said the best way to do that is to have nice Krishna katha and nice Vaishnava dealings. A říkal, že tím nejlepším způsobem, jak toho dosáhnout, je mít pěkné Krishna katha a pěkné vztahy mezi oddanými. He was a different kind of person. To je jiný druh osoby. When we flew from Delhi to India, from Delhi to Europe, Když jsme letěli z Dillí do Evropy, the stewardess came over to see us. The stewardess on the plane came over to see a us. letuška k nám přišla And she said, would you like some beer or some wine? a ptala se, budete chtít nějaké pivo nebo víno? Guru Maharaj odmítl. And she said, would you like a newspaper or a magazine? A ona se ptala, budete chtít noviny nebo časopis? Ne. And she came and said, would you like some earphones to watch a movie? Budete chtít sluchátka, abyste se mohli dívat na film? She looked a little disappointed. Tak vypadala trošku zklamaně. And then he told her, we are different persons. On jí řekl, my jsme jiní lidi. And really, that phrase really describes him. He's a very different person. A ta fráze ho opravdu popisuje. On byl jinou osobou. Because he was born and raised in a Gaudiya Vaishnava family. Protože on se narodil a byl vychován v Gaudiya Vaishnavské rodině. He didn't know his whole life what the breaking the four regulated principles meant. He'd never broken any of them. On vůbec nevěděl, co to znamená porušit regulativní principy. He grew up with a family of kirtaniyas who were chanting Hare Krishna and worshiping Radha Krishna. On vyrostl v rodině kirtanijů, kteří uctívali božstva Rádhy a Kršny. So it's interesting to me how he felt about our society. Takže pro mě bylo zajímavé jako vidět, jak on se cítil jako ve vztahu k naší společnosti. Because he's used to all chanting Hare Krishna and Bhagavatam, all from his boyhood. On byl od malinka zvyklý na čtení Bhagavatamu, zpívání Hare Krishna. By the time he was 8 years old, když mu bylo 8 let, as a little boy, he'd read the entire Bhagavad Gita. tak jako takhle malý chlapec přečetl celou Bhagavad Gitu. He'd read the entire Bhagavatam. Přečetl celý Bhagavatam. And he'd read the entire Chaitanya Charitamrita. A celou Chaitanya Charitamritu. And you visit his village where he grew up, it's called Jagannath Pur. And there's a little temple right near his home, and he used to sit there and he would give classes on Bhagavatam and Gita as a little boy. A když navštívíte tu vesnici, v které vyrostl, která se nazývá Jagannath Pur, tak tam je uprostřed vesnice malý chrám a on u něj sedával a jako takhle malý chlapec dával lekce. He was a very different kind of person. On byl velice jinou osobou. And once he came to Srila Prabhupada, Prabhupada, in 6 months, he joined, got first, second initiation, and sannyas. A když přišel jako ke Šrilovi Prabhupádovi, tak během 6 měsíců dostal první, druhý zasvěcení a sannyas. And one of Prabhupada's very senior disciples asked him, he said,
Prabhupada, how are you giving him sannyas? He's a new man. A někteří ze starších žáků Šrily Prabhupády se ptali Šrily Prabhupády, Prabhupádu, jak mu můžeš dát sannyas, teď je novej. Prabhupada said, he's not a new man. He grew up with Krishna consciousness. You're a new man. Prabhupád jim odpověděl, on není nováček, on vyrostl v Krishna vědomí, vy jste nováčci. So how he dealt with this society of a bunch of, don't mind me saying, I'm speaking of myself, a bunch of crazy Westerners. A jak on nakládal s tou společností, odpusťte mi, že to takhle řeknu, platí to i pro mě, tou tlupou šílených zápaďáků. It's very interesting to me. To bylo pro mě velice zajímavé. In February of 1977, when Srila Prabhupada came to Bhubaneswar, he spent 14 days there. V únoru 1977 Srila Prabhupada navštívil Bhubaneswar a zůstal tam 14 dní. Which is the longest time Prabhupada has spent in any place in like a few years. He probably only 3 days, 4 days. A to byla nejdelší doba, kde Prabhupada v té pozdější fázi, tak kde zůstal, vždycky byl někde 2-3 dny. And Guru Maharaj told us that Prabhupada was calling him every day to his room to speak with him. A Guru Maharaj nám vyprávěl, že Šrila Prabhupada si ho pravidelně volal k sobě do pokoje, aby s ním mluvil. And there were many Western devotees also in that group. A v té skupině bylo spoustu i západních oddaných. And he said one day Srila Prabhupada pointed outside at all the Western devotees. A jednoho dne Šrila Prabhupada poslal ty západní oddaní ven. And Prabhupada told Gorgovinda Maharaj, A Prabhupada řekl Gorgovinda Maharájovi, I want you to stay. já chci, aby si zůstal. He said, they will not stay, they have problems. A Prabhupada mu řekl, oni nezůstanou, oni mají problémy. But you stay. Ale ty zůstaň. And then Prabhupada told him something our Guru Maharaj often used to repeat. A pak mu Prabhupada řekl něco, co Guru Maharaj často opakoval. You tolerate, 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 cooperate. Řekl mu, toleruj, toleruj, toleruj a spolupracuj. So it wasn't so easy for him being around people who couldn't pronounce Sanskrit, who didn't know the culture. A bylo to pro něj těžké mít společnost oddaných, kteří neuměli vyslovovat sanskrt a neznali kulturu. And who sometimes were even doing politics. A někdy dělali politiku. But he tolerated that. Ale on to toleroval. For Srila Prabhupada. Pro Šrilu Prabhupada. And he always kept Krishna Katha and Krishna Kirtan in the center. A vždy držel Krishna Katha a Krishna Kirtan v centru pozornosti. That's a long answer, I'm sorry. To byla dlouhá odpověď. Prabhuji, you have something? Yeah, just Bhaktivinoda Thakur is mentioning special category of devotees. He called them Kalichelas. So when we are dealing with new devotees, sometimes I am like suspicious, you know, especially when some dealings with money transactions and so on. So could be this suspiciousness also some kind of aparada to Vaishnava? What's an aparada? That we see them as a Kali Chela? I'm not understanding. Yeah, to be suspicious of them being. Okay. Maybe I mixed these two That's topics. a good question. It's a very important question. I mixed two topics, you know, this Kalichelas, this is one part, and this suspiciousness regarding dealings with new devotees. Já se ptám na to, že Bhaktivinoda Thakur zmiňuje a takové jako upozorňuje na to, že v řadách oddaných se můžou objevit oddaní, které on nazývá Kalichelas, jakože mají ty vašnavské prostě vnější symptomy, ale jakože jsou to žáci Kaliho, tak to je jedna část. A druhá část, jestli podezíravost, když jednáme s oddanýma, s novýma oddanýma, tak když jsme jako podezíraví, jestli to může být určitý druh přestupku vůči oddanému. Bhaktivinoda Thakur sings in one song. Bhaktivinoda Thakur v jedné písni zpívá. Eyota eka kale chela tilak napi kunti mela. Eyota eka kale chela. He said, this is a Kali Chela, follower of Kali. Bhaktivinoda Thakur zpívá, toto je následovník Kaliho. He has tilak. Má tilak, And kunti mala. kantimal. But
He's not really acting as a devotee. Ale nejedná skutečně jako oddaný. And Bhaktivinoda Thakur, he says that the worst thing associating with atheists is to associate with the Kali Chela. A Bhaktivinoda Thakur říká, horší než sdružovat se s ateistou je sdružovat se s Kaličou. He says it's the worst kind of association. On říká, to je nejhorší společnost. And we have to be careful to keep away from that. A musíme být opatrní se jim vyhnout. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, he wrote in an article in Sajjanatoshani. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur napsal článek do Sajjanatoshani, that at the time of Chaitanya Mahaprabhu, his devotees, they kept away from non-devotees to keep from being contaminated. Že v dobách Chaitanya Mahaprabhu a oddaní se zdržovali společnosti neoddaných, aby nebyli znečištěni. He says, then Kali saw this. On řekl, když to Kali viděl, what can I do? I can't destroy everything because they're not associating with non-devotees. Tak si říkal, co teď budu dělat, jak to jako zastavím, když oni se nezdružují s neoddanými. So Kali, like the FBI, sent some spies to the Hare Krishna movement. Kali jako to FBI poslal nějaké agenty, nějaké špiony do hnutí Chaitanya Mahaprabhu. And they put on tilak and kuntimala. A oni si dali tilak, kantimálu. And they acted like devotees. A jednali jako oddaní. But they wouldn't focus on Sudha Bhakti. Ale oni nebyli zaměření na Shuddha Bhakti. So really, this is our responsibility. Takže to je naší skutečnou zodpovědností. The movement, this institution, can do so many wonderful things for us. Tohle z toho hnutí, ta instituce pro nás může udělat spoustu věcí. It can tell us about the glories of flying in a plane. Může nám vyprávět o slávách lítání letadlem. It can show you how to fly a plane. Může vám ukázat, jak řídit to letadlo. Give you a book, you can read about how to fly a plane. Může vám dát knihu, v které si přečtete, jak řídit to letadlo. It can tell you what is a good plane. Může vám říct, co je dobré letadlo. But we have to individually fly the plane ourselves. Ale my individuálně, každý za sebe musíme letět. We can't just depend on the temple president or on the institution. Nemůžeme jenom záviset na temple prezidentovi nebo na instituci. And it's a difficult thing because then what am I going to do about these false devotees? A to je ta těžkost potom, jak já se vypořádám s těmi falešnými oddanými. Bhaktivinoda Thakur in another place is something we spoke at length about last year. Last year here in Czech about Putana? Last year? 2 years ago. Was September. Oh, it was 22 actually. 2020. Yeah. Takže když jsme byli v Čechách 2022, v září myslím to bylo, tak jsme dlouze mluvili, jako jsme dával seminář Prabhu na Putanu. A Putana is a demon that Kamsa sends, acting like a devotee. Putana je démon, kterého posílá Kamsa, aby jednalo jako oddaný. She offers her breast to the babies. A nabízela svá ňadra dětem, but then she kills them. Ale pak je zabije. So we have to distinguish. Takže my musíme rozlišit. But you know the problem with Putana, nobody recognized her. Ale problém třeba s Putanou byl, že ji nikdo nepoznal. Even Mother Yashoda and Rohini didn't recognize her. Dokonce ani matka Yashoda a Rohini ji nepoznali. So how am I supposed to recognize her? Tak jak já je můžu poznat? In fact, Rohini and Yashoda, they gave respect to her. Ve skutečnosti Yashoda a Rohini vzdávali úctu. She must be a great devotee. Ona musí být velkou oddanou. Yes, you want to nurse her? Our baby's over there. Go ahead, he's right there. Nurse him. Ty chceš nakojit naše dítě, běž tam je vedle v pokoji. Then what's different about Yashoda and Rohini and us? A co je rozdíl mezi Yashodou a Rohini a námi? The difference is that we stop Putana. Ten rozdíl je, že my zastavíme Putanu. I want a background check before you come. Počkej, já si to potřebuju zkontrolovat ještě, co seš zač. We call the police. We do a background check on them.
Prostě si jako překontrolujeme ty osoby. Jo, zavoláme policii. That's not a bad thing to do. A to samo o sobě není špatná věc. We should have done that more often with our gurukulas. Měli bychom to častěji praktikovat s našimi gurukulami. But it's not enough. Ale není to dostačující. What is the difference between us and Yashoda and Rohini? Jaký je rozdíl mezi námi a Jašodou a Rohini? They're taking complete one-pointed shelter of Krishna. Oni přijímají neochvějné útočiště u Krišny. Krishna completely protects them. A Krishna je vždycky ochránil. It doesn't mean we should not do a background check. We should. A neznamená to, že bychom si neměli kontrolovat věci. Měli bychom. But we do it because Krishna gives us that intelligence to do that. Ale děláme to, protože nám Krishna dal určitou inteligenci, abychom to dělali. And the main thing is not the background check because someone might cheat with that. A ta nejdůležitější věc ale není ta kontrola, protože i to někdo dokáže podvést. Sometimes people criticize devotees. Oh, the devotees are very simple. Někdy jsou oddaní kritizováni, že jsou příliš jednodušší. They're going to be cheated. Oni budou podvedeni. So we have to write some nasty things about the devotees to expose all the rascals. Takže musíme napsat nějaký hrozný věci o oddaných, aby jsme odhalili, jaký jsou to darebáci. But you don't know who's a devotee and who's not a devotee. Ale ty nevíš, kdo je a kdo není oddaný. I tell you a quick story. Můžu říct rychlý příběh? In the late 60s, Srila Prabhupada opened a temple on Frederick Street in the Haight-Ashbury of San Francisco. V 60. letech Srila Prabhupada otevřel chrám v Haight-Ashbury v San Francisku. Many hippies were coming to have the good food. A spoustu hippí tam chodilo na dobré jídlo. And there was one hippie who was coming for some time. A byl jeden tam hippie, který tam chodil. And one day, one of the devotees said, "Hey, would you like to do some seva, some service?" A jednou mu jeden oddaný řekl, chtěl bys udělat nějakou službu? I said, "Yeah, that sounds cool. I'd like to do that." A on říkal, jo, to zní dobře, jo. Where do I go? Kam mám jít? And he said, "You go to him." Běž za ním. And they pointed to some person who was not a devotee. A pak to byla jako osoba, která nebyla oddaná. He had old dirty torn jeans, Měl Russian clothes. špinavý, roztrhaný západní oblečení, džíny. So this hippie went to him. They said that I should ask you to help. He said, "Yeah, I'm the garbage man." A tak ten hippie říkal, oni mě tady jako poslali za tebou, že mi máš dát nějakou službu. Jo, já jsem tady přes odpadky. So the hippie spent the whole day with the garbage man. Takže ten hippie strávil celý den s tím popelářem. They had so much garbage, leftover scraps and things from the field. They were feeding hundreds of people every day. Oni krmili stovky lidí každý den, takže tam bylo spousta odpadu z toho. And they took the garbage to the dump and got rid of it. A takže oni ho vyhazovali, aby se ho zbavili toho odpadu. That hippie said, "This garbage man was the most amazing person I've ever met." A ten hippie říkal, ten popelář byl nejúžasnější osobou, kterou jsem kdy potkal. He was so happy. On byl tak šťastný. And he was just talking to me about Krishna all day. A celý den mi jenom povídal o Krišnovi. And then later on I found out the garbage man was the temple president. A pak jsem se později dozvěděl, že ten popelář byl temple prezident. And his name was Jayananda. A jeho jméno bylo Jayananda. Said that hippie became a devotee because of Jayananda, because of the garbage man. Tak ten hippie se stal oddaným díky tomu popelářovi, Jayanandovi. That hippie later became initiated, his name became Vatsaldas. A později se tento hippie dostal zasvěcení a stal se Vatsalodásem. He was my first temple president when I moved into LA. Který byl mým prvním temple prezidentem, když jsem přišel do Los Angeles. The problem is we can't see who's a devotee and who's not. Takže ten problém je, že my nedokážeme vidět, kdo je a kdo není oddaný. And we may think that Kali Chela is the best of the devotees. A my si můžeme myslet, že ten Kali Chela je nejlepší z oddaných. And we may think the best of devotees is just the garbage man. A můžeme udělat tu chybu, že budeme toho nejlepšího z oddaných považovat jenom za popeláře. So what can we do?
Tak co s tím můžeme udělat? We have to give up the measuring stick. My se musíme vzdát toho poměřování. We have to give up our propensity to try to judge other people. Musíme se vzdát toho sklonu posuzovat jiný lidi. Karmi Gyani Micha Bhakta Nahoibi Toya Anuragta. Don't be attached to the karmis, the gyanis and the false devotees. Nebuďte připoutaní ke karmím, gyáným, k falešným oddaným. Sudha bhajaneti koroman. Just do pure bhajan. Jenom dělejte čistý bhajan. Krishna will whisper, that garbage man's a really good person. A Krishna vám pošeptá, ten popelář je dobrá společnost. And this other person over here looks like a big guru. A ten jiný týpek tady vedle, co vypadá jak velký guru, There's something wrong. tam je něco špatně. Krishna will whisper in our heart. Krishna nám to pošeptá v srdci. But we need to be subtle enough A musíme být dostatečně jemní, that I can respect that senior person who may be like a Kali Chela. že zvládnu mít úctu i k té starší osobě, který možná je kaličou, Because they're chanting, protože zpívá, because they're doing service. protože dělá službu. I respect those activities, Budu ctít ty činnosti, but I keep a distance. I practice upeksha, neglect of the bad things I see in them. ale od čeho si budu držet odstup, co budu jako nevnímat, budou ty špatné věci, které dělá. I was in Belgium a few years ago. Před pár lety jsem byl v Belgii We were taking prasadam with the devotees at the Sunday feast. a s oddanými jsme přijímali prasádám na nedělní hostině And I got an international phone call a někdo mi zavolal ze zahraničí. from a friend of mine who's managing a temple. Byl to můj přítel, který manažeruje chrám. And he said, Prabhuji, I don't know what to do. A řekl, Prabhuji, já nevím, co mám dělat. We're getting ready to have a festival. My se připravujeme na festival And there's some devotees who want to come, but they left ISKCON. They're not ISKCON devotees. a chtějí přijít nějací oddaní, ale oni opustili ISKCONu, oni už nejsou v ISKCONu. I hope I don't get in trouble saying this. Doufám, že se nedostanu do problému, když to řeknu. He said, should they be able to come or not? Měli bychom jim dovolit přijít, nebo ne? And I said, to me it's very simple. A já jsem řekl, pro mě je to velice jednoduchý. If someone's not a problem, they're not a problem. Pokud někdo nedělá problémy, tak není problém. And if someone's a problem, they're a problem. A pokud někdo dělá problémy, tak If je someone problém. just comes and they chant Hare Krishna, they're very good, then there's no problem. Když někdo přijde a jenom zpívá Hare Krishna a je v pohodě, tak není problém. But I told him, I don't care. If the person's even a GBC sannyasi guru, but if they come and they cause problems, they're a problem. A já jsem mu říkal, mě to prostě nezajímá. Pokud přijde i klidně GBC, ale bude dělat problémy, tak on je problém. I respect their position and their seniority. S tím jejich pozici, jejich jako to, že jsou starší. The temple president has an obligation. He has to protect that project. Chrámový prezident má ten závazek, že musí ochraňovat ten projekt. And if someone's causing a problem, they're a problem. A když někdo dělá problémy, tak se stane problémem. So this is my thought, Prabhuji. Tak to je moje myšlenka. That we can't just be external. Nemůžeme zůstat jenom povrchní. Everybody's allowed to come. Do you have an ISKCON ID card? Kdokoliv chce přijít, tak se ho budeme ptát, a máš občanku? Everybody with an authorized ISKCON ID card, it's stamped this year also, then you're allowed to come. Kdokoliv, kdo má razítko v občance, tak teprve mu dovolíme, že tady může být. But our movement is for everyone, Ale naše hnutí je pro každého. as long as they don't cause trouble. Do té doby, než dělají problémy. All right, it's really late. I'm so sorry. Anybody else? I can see the devotees are listening. Does anybody else really want to ask a question and make a comment? Někdo se chce opravdu něco zeptat nebo nějak komentovat? Já měl ještě otázku, co měl člověk udělat, když udělá přestupek vůči oddanému nebo vůči oddaném. I'd like to ask what one is supposed to do if he commits offense against devotee. Okay, 1 second. Krishna Kun, maybe you need to go. You have your meeting right now. What if someone commits an offense against a devotee? Co když někdo udělá přestupek proti oddanému? Well, you may have already heard this before. You're supposed to go to that person and say,
Prabhuji, please forgive me for my offenses. Určitě o tom už slyšel, musíš přistoupit k té osobě, požádat ho o odpuštění za ten přestupek. Because only the person you've offended can forgive you. Protože jenom ta osoba, kterou si urazil, ti může odpustit. But here's my question. Ale tady je moje otázka. Is that enough? Je to dostačující? And the answer is no. A odpověď je ne. And we were speaking about this last night. Jiva Goswami in Bhakti Sundarbha discusses this. A my jsme o tom mluvili ve Smritavách, Jiva Goswami to diskutuje v Sandarbách. If I say some bad things about Prabhuji's mother, it's terrible. Když tady řeknu něco špatného o Prabhuově matce, tak to je hrozné. And then I go to him after and say, I'm really sorry, please forgive me. A potom za ním přijdu a řeknu mu, Prabhu, je mi to fakt líto, prosím, odpust mi. He's a nice devotee. On je pěkný, oddaný. He may say, that's okay. A tak může říct, jo, to je v pohodě. And technically I get what's called the kshama. I get his forgiveness. A technicky, co se stalo, je, že já jsem získal jeho odpuštění, kšama. But Jiva Goswami says that's not enough. Ale Jiva Goswami říká, že to nestačí. Because still in his heart he's a little unhappy. Protože v jeho srdci on je pořád trochu nešťastný. Because he loves his mother. Protože miluje svou matku. And he said something bad about my mother. A on řekl něco špatného o mý matce. I forgive you. No, tak ti odpouštím. Jiva Goswami says you also have to get the anugraha. Jiva Goswami říká, že musíte také získat anugraha. The anugraha means I have to please that person. A to znamená, že já musím potěšit tu osobu. So maybe it means I need to go and ask forgiveness from his mother. Takže možná budu muset jít a požádat o odpuštění jeho matku. And maybe I should take her some prasada. A možná bych jí měl přinést nějaké prasáda. Maybe a gift or something. Nějaký dár. And then when he sees that, he sees that his mother's happy, then he'll be happy. A pak, když on uvidí, jak jeho matka je šťastná, tak pak bude on šťastný. So it's not enough just to say, oh Prabhu, please forgive me for my obeisances and accept my offenses. takže není jako dostačující jenom říct, Prabhu, přijmi prosím moje přestupky a odpust mi moje poklony. I hope you don't do that. Doufám, že tohle neděláte. Better than please accept my obeisances and forgive me for my offenses. Lepší verze je, prosím, přijmi moje poklony a odpust mi mé přestupky. But even that's not enough. Ale ani to není dostačující. Maybe just from the lips. Pokud je to jenom slova. We have to behave in a proper way. My musíme jednat správným způsobem. Realize it's a very serious thing to offend a devotee. A vědět, že je to velice vážná věc urazit oddaného. And the devotee is pleased when he sees it. I'm taking very sincerely to the process of bhakti. A když ten oddaný uvidí, že já jsem velice vážný ve své oddané službě, I'm chanting Hare Krishna. Zpívám Hare Krishna. I'm coming and praying the Gornitai, please forgive me for offending the devotees. A přistupuju ke Gornitajům a jako žebrám u nich, jako, nebo prosím o odpuštění, že jsem urazil oddaného. A přijímám útočiště u šástry a u bhajanu. Ale to, co je nejdůležitější, že přestanu kritizovat. Potom oddaný odpustí. But then the next question comes, and what do you do if you have a bunch of really kind of rough people in the society, in the community? And we have a few. A pak další otázka je, co když ale v té společnosti máš bandu takových hrubiánů, což se občas děje. He's a bad person, he's criticized. A on je špatná osoba, on kritizuje. Well, what do you do when you have children? You have a lot of children here. What do you do when you have children who misbehave? Co budete dělat, když máte tady spoustu dětí a když oni se chovají špatně, zlobějí? Když jedno z dětí začne křičet během Bhagavatam lekce, vyhodíte ho z okna? No, he's a child. Ne, je to dítě. You love them. Milujete je. You forgive them.
odpouštíte And jim. in the same way we should treat devotees. A stejným způsobem bychom měli jednat s oddanými. We give a message to the child. My tím dáme jako poselství tomu dítěti. I love you, Miluju tě, but I don't love the way you're behaving. ale nelíbí se mi, jak se chováš. What you're doing is not good. To, co děláš, není dobrý. But I love you. Miluju tě. And we should also appreciate devotees. A takhle bychom měli oceňovat I oddané. don't like the way you're behaving. Nelíbí se mi, jak se chováš. And if I'm a manager, I may have to chastise him. A když jsem manažer, tak ti můžu vynadat. We might even have to ask him to leave Můžu tě i požádat o to, aby si odešel, if he's a problem. pokud děláš problém. I have a friend who did a very bad thing. Já mám přítele, který udělal velice špatnou věc. He molested one of his daughters. On zneužil svoji dceru And he went to prison for that. a šel za to do vězení. And all the devotees hated him. A všichni oddaní ho nenávidí. I'm a little close with his daughters. A jsem jako, mám blízko k těm dcerám. But you know, when he went to prison, I sent him books and prasadam. A když on šel do vězení, já jsem mu poslal knihy a prasádam. I have some love for him. Mám k němu nějakou lásku. I hate what he did. Nenávidím to, co provedl. And I don't speak with his daughters about it. A s jeho dcerama o tom nemluvím. No tolerance. Žádná tolerance. But I have some love for him. Ale mám nějakou lásku k němu. So sometimes someone does something bad. Že někdy někdo udělá něco hodně špatného. Zero tolerance, especially with a child. We call the police. A k tomu bychom neměli mít žádnou toleranci. Okamžitě voláme policii. But then I'll take him prasadam in jail. Ale pak mu do vězení přineseme I'll take prasádam. him some books. Dáme mu nějaké Because I knihy. also have some love for them. Protože taky k nim máme nějakou They're lásku. a bad person, Oni jsou špatní osoby. but they're a devotee bad person. Ale jsou špatní osoby oddaný. And like a child, we may have to discipline the child, but we still love the child. A stejně jako dítě, který musí být napraveno, potrestáno, ale stejně ho milujeme. That's the art of living. To je to umění života. And that's the art we have to learn to establish Madhyam culture. A to je to umění, které se musíme naučit, abychom mohli ustanovit tu kulturu Madhyamy. All right? I think we should stop. Especially, I grew up on a farm. Já jsem vyrostl na farmě. I don't think anybody's going out to water the vegetables today. A myslím, že dneska zrovna teda nikdo se nechystáte jít zalévat zeleninu ven. Or harvesting the grain or anything. But Nebo sklízet obilí. still around the farm, work starts early. Ale stejně na farmách ta práce začíná brzo. A já nechci způsobovat moc problémů. I do have a humble request though. Mám pokornou prosbu. All the devotees, you can go ahead and leave. Všichni oddaní můžete odejít, But I'd like to just see the kids for a minute. ale chtěl bych děti, jestli by mohli přijít na chviličku. Because you know the Bhagavatam class is really boring for little people. Protože ta lekce, jako Bhagavatam lekce, je pro ně většinou hodně nudná. So we have a little something we like to do for the kids. Tak my jsme jim něco přinesli. Grantara Srimad Bhagavatam ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai. Samaveda Bhaktavinda ki Jai. Premanandi Hari Hari Bo. Vanchakalpadurubhischa Kripa Sindhubhyeva Chapatitanam Pavani Hare Vaishnav Nandakori Vaishnavinda ki Jai. Sadhu, sadhu. All the children ki Jai. Jai. Sláva všem dětem.